Existuje jeden pokoj v pražské vile na Bertramce, jehož dveře byly v posledních týdnech léta roku 2019 zamčeny tak pevně, jako by za nimi leželo celé tajemství jednoho národa. Ošetřovatelka, která v těch dnech docházela do Gottovy vily, žena, jejíž jméno dosud nezaznělo v žádném bulvárním plátku ani televizní show, seděla před námi se sepjatýma rukama a dívala se někam mimo objektiv kamery, jako by se bála, že to, co hodlá říci, změní navždy to, jak Češi vnímají svého největšího kumira. On věděl, řekla nakonec tiše, tak tiše, že jsme museli přetočit záznam 3krát. Věděl přesně, co se děje, a přesto odmítl. Odmítl morfium, odmítl úlevu. Chtěl zůstat při vědomí až do konce a nikdy mi neřekl proč. Co přesně se odehrálo za těmi zamčenými dveřmi? Kdo za ním přišel v noci, kdy měl dávno spát? A proč rodina, ta železná, nepropustná hradba příjmení Gott, dodnes mlčí o tom, co ošetřovatelka popsala jako nejděsivější a nejkrásnější noc svého života zároveň? Tohle je příběh, který Česká republika potřebovala slyšet. A možná se bála ho slyšet. Karel Gott se narodil 14. července roku 1939 v Plzni, v době, kdy nad Evropou začínaly houstnout mraky, jež brzy pohltí celý kontinent. Byl to rok strachu, rok nejistoty, rok, kdy se zdálo, že světlo definitivně hasne. A přesto, nebo možná právě proto, přišel na svět chlapec, který se jednou stane hlasem, jenž tmu rozežene na desítky let dopředu. Jeho otec byl elektrotechnik, matka se věnovala rodině a malý Karel vyrůstal v prostředí, kde hudba nebyla kariérou ani ambicí, ale prostě dechu podobnou samozřejmostí. Zpíval dřív, než si uvědomil, že zpívá. Sousedky se zastavovaly pod oknem a naslouchali. Učitelé kroutili hlavami. Bylo v tom cosi nadpřirozeného. Hlas, který nepatřil chlapci, ale jakési větší síle, která si ho vybrala za svůj nástroj. Ale tady, hned na začátku tohoto příběhu, musíme zastavit a položit otázku, na kterou se zřídka kdy ptáme. Co platí člověk za to, že se stane symbolem? Co se vzdává ten, kdo přestane být jen člověkem a promění se v modlu? Karel Gott tuto cenu začal platit daleko dříve, než si to kdokoliv z jeho okolí uvědomil, a možná daleko dříve, než si to uvědomil on sám. Praha 60. let minulého století byla městem snů i pastí zároveň. Byl to svět, kde se za jedněmi dveřmi zpívalo a za druhými vyslýchalo. Mladý Gott, tehdy ještě jen talentovaný zpěvák z plzeňského předměstí, přišel do tohoto města s hlasem jako dar boží a s naivitou, která ho málem stála kariéru ještě dřív, než skutečně začala. Pracoval jako elektrikář, protože zpěv nebyl považován za řádné zaměstnání. Taková byla tehdejší realita socialistického Československa, kde i talent musel mít razítko stranického souhlasu. Ale hudba ho nenechala na pokoji. V noci po přesčase chodil zpívat do kaváren a tanečních sálů, spocený, unavený, s rukama ještě drsnou od nástrojů a přesto, jakmile otevřel ústa, celý sál se zastavil. Přesně tady vstoupil do jeho života člověk, o němž se v kontextu Gottovy kariéry mluví překvapivě málo, přestože jeho stín se vine celými desetiletími zpěvákova vzestupu jako pavučina za lustre. Byl to producent, manažer, člověk, který znal ta správná místa a uměl otevírat dveře, jež pro ostatní zůstávaly provždy zavřeny. Na první pohled to byl zachránce, člověk, který rozpoznal génia a podal mu ruku. Na druhý pohled, a to byl pohled, který si dovolili jen ti nejbližší a pouze za zavřenými dveřmi, to byl člověk, jenž velmi dobře věděl, co z tohoto génia dokáže vytěžit. Kdo přesně byl tento první strůjce Gottovy slávy a co si za svou pomoc účtoval, ne v korunách, ale v něčem mnohem cennějším? V roce 1968, v roce pražského jara a krvavého podzimu, stál Karel Gott na vrcholu, který se zdál být nedosažitelný pro kohokoliv jiného. Jeho jméno zářilo na plakátech po celé republice, jeho hlas vycházel z každého rádia, jeho tvář se usmívala z obálek časopisů. Byl mladý, byl krásný, byl neodolatelný a celý národ ho miloval láskou, která hraničila s náboženskou oddaností.
Jenomže přesně v tomto okamžiku absolutního triumfu se začalo dít něco, o čem se dodnes šeptá jen velmi opatrně, jako by pouhé vyslovení té věci mohlo zpětně pošpinit zlatý lesk jedné z největších kariér české pop music. Existovala skupina lidí, malá, uzavřená, vzájemně provázaná skupinka 8 až 10 osob, kteří věděli o Karlu Gottovi věci, jež veřejnost nikdy neslyšela. Nebyli to fanoušci ani novináři, byli to lékaři, blízcí spolupracovníci, 1 nebo 2 lidé ze stranického aparátu a jeden muž, jehož přesnou funkci v Gottově životě různé zdroje popisují různě, ale jehož vliv na zpěvákova rozhodnutí byl podle všeho naprosto zásadní. Tato skupinka fungovala jako neviditelný štít, nebo možná jako neviditelná klec, záleží na úhlu pohledu. Chránila Gottův obraz, pečovala o jeho pověst. Rozhodovala o tom, co se řekne a co ne, co se zveřejní a co zůstane provždy zahrabáno hluboko v soukromých archivech. A po celá desetiletí se jim dařilo udržet Gottovu veřejnou tvář tak dokonale čistou, tak oslnivě bezúhonnou, že se většina lidí ani nezeptala, co vlastně skrývají. Jeden z mužů, kteří na periferii této skupiny působili, člověk, jehož totožnost chráníme na výslovnou žádost jeho rodiny, poskytl přednedávnem svědectví, které nás přivedlo na stopu příběhu, jenž začíná v zákulisí jednoho slavného koncertu na přelomu 60. a 70. let. Karel byl tehdy v situaci, o které nemohl mluvit nahlas. Říká tento muž, jehož hlas na záznamu zní unaveně, jako by nesl tíhu mnoha desítek let mlčení. Bylo to o zdraví. O diagnóze, která prý v té době znamenala konec kariéry, pokud by se o ní vědělo. Podle tohoto svědka se tehdy rozhodlo, nebude se o ní vědět. Tečka. Jaká diagnóza? Kdy přesně se poprvé objevila? A kdo konkrétně rozhodl, že pravda zůstane pohřbena? Sám Karel, nebo ti, kteří stáli za ním a sklízeli plody jeho slávy? Ale vraťme se ještě o krok zpátky, protože aby byl příběh úplný, musíme nejprve pochopit, z jaké hloubky Karel Gott vystoupal a jak závratná ta výška skutečně byla. Plzeň 40. let minulého století nebyla místem, odkud se snilo o hvězdách. Bylo to průmyslové město, drsné a praktické, město továren a dělníků, kde se muži vraceli domů s mastí na rukách a kde se o kariéře zpěváka mluvilo přibližně se stejnou vážností jako o kariéře pohádkového prince. Gottův otec František byl člověk čestný a tvrdě pracující, ale o synově hudebním talentu si zpočátku nedělal velké iluze. Ne ze zlomyslnosti, ale z prostého pragmatismu člověka, který věděl, jak svět funguje. Matka Božena byla jiná. Byla to ona, kdo v malém Karlovi rozpoznala záblesk čehosi výjimečného a kdo ho tiše, nenápadně, ale vytrvale podporovala. Kupovala mu desky, vodila ho na koncerty, stála před jeho dveřmi a poslouchala, jak cvičí. A pokud bylo v té chvíli na jejím obličeji cosi, co by zkušený pozorovatel popsal jako směs hrdosti a strachu, pak možná právě ona jako první tušila, co takový talent sebou přinese. Nejen slávu, nejen peníze, ale také tu tíhu, která slávu vždy doprovází jako stín. Když se mladý Karel poprvé objevil na pražské hudební scéně, byl rok 1960. Praha tehdy ještě žila v rytmu, který byl napůl socialistický a napůl tajně zatoužený po západu. V kavárnách se hrál jazz, přestože jazz byl imperialistická hudba. V bytových divadlech se četly zakázané texty. A do tohoto zvláštního, dusivého, ale paradoxně živoucího světa vstoupil Karel Gott. Ne s fanfárami, ne s okamžitým triumfem, ale pomalu, opatrně, jako někdo, kdo ví, že jeden špatný krok může zničit vše. Pracoval jako elektrikář v divadle a právě tato ironie, že budoucí největší hvězda Prahy přišla na scénu doslova ze zákulisí, jako dělník, který opravuje dráty a najednou sám září jako žárovka, tato ironie se stala jedním z pilířů jeho legendy. Ale legendy mají vždy rubovou stranu. A rubová strana Gottovy legendy začínala právě v těch prvních pražských letech, v těch skromných kavárenských angažmá, v těch prvních kontaktech se světem showbiznisu, který byl tehdy, stejně jako dnes, světem nemilosrdným,
plným lidí, kteří neuměli rozeznat talent od komodity. Přesně v tomto bodě vstoupil na scénu onen záhadný producent, o němž jsme mluvili dříve, a přesně v tomto bodě začal Karel Gott platit cenu za svou budoucí slávu. Cenu, jejíž plnou výši neznáme dodnes. Vzestup byl závratný. Během několika málo let se z kavárního zpěváka stal fenomén. Zlaté slavíky začal sbírat jako jiní lidé sbírají pohledy. Automaticky, samozřejmě, jako by si snad ani nedovedli představit, že by toto ocenění mohl získat někdo jiný. Celkem 42 zlatých slavíků za celou kariéru, číslo tak astronomické, že ho ani lidský mozek nedokáže zcela vstřebat. Ale za každou tou zlatou soškou stálo něco, o čem se na slavnostních předávacích ceremoniích nemluví. Stálo za ní odříkání, kompromisy a velmi často rozhodnutí, která Karel Gott dělal ne proto, že je chtěl, ale protože musel. Nebo proto, že mu bylo řečeno, že musí. A kdo mu to říkal? Kdo stál za tím hlasem, který mu šeptal do ucha, co smí a co nesmí? To je otázka, na kterou odpovíme, ale ne hned. Nejprve musíme pochopit ještě jednu věc. Jak vypadal život uvnitř té zlaté klece. Existuje žena, které říkáme Jana. Jméno je změněno, protože ona sama o anonymitu požádala ještě předtím, než řekla jediné slovo. Je jí dnes přes 70. Má klidné ruce a pomalý způsob řeči, jakým mluví lidé, kteří si za svůj život prošli přes příliš. Pracovala jako zdravotní sestra a v posledních měsících Karlova života, v těch posledních, dusivých, zlatem a bolestí prostoupených měsících roku 2019, docházela do vily na Bertramce jako ošetřovatelka. Viděla věci, které vidět neměla. Slyšela věci, které slyšet neměla. A mlčela o nich, ne ze zbabělosti, ale z úcty k muži, jehož hlas ji po celý život provázel od dětství až do stáří. Jsou věci, které patří tomu člověku, říká Jana, a její hlas se na chvíli zlomí. Nepatří médiím, nepatří fanoušků ani vám, ale pak si říkám, co by chtěl on sám? A já myslím, že bych chtěl, aby lidé věděli pravdu, celou pravdu, nejen tu hezkou část. Co přesně Jana viděla, to se dozvíme. Ale než se dostaneme k těm posledním týdnům na Bertramce, musíme projít celou tou dlouhou, klikatou, oslnivou a bolestivou cestou, která tam vedla. Protože bez té cesty by nám Janina slova nedávala smysl a bez té cesty bychom nikdy nepochopili, proč Karel Gott odmítl morfium. Jana seděla jednoho večera, bylo to někdy v srpnu roku 2019, vzduch byl těžký a horký jako rozpálené železo, v předsálí vily a čekala, až bude zavolána. A tehdy uslyšela kroky. Ne Karlovy kroky, které znala, pomalé, opatrné kroky nemocného muže, jenž šetří každý krok jako poklad. Jiné kroky. Rychlé, rázné, kroky člověka, který ví, kam jde a proč jde. Zahlédla siluetu. Muž, kterého neznala. Vstoupil do pokoje, jehož dveře se za ním zavřely. A z nějž se za celou tu dobu, co Jana čekala venku, neozval ani jediný zvuk, ani slůvko. Jakoby tam za těmi dveřmi nebyl vůbec nikdo, jakoby pokoj byl prázdný. Ale prázdný nebyl. A když muž konečně vyšel, Jana říká, že Karlův výraz se proměnil. Byl jiný, říká. Bylo na něm něco, jakoby se rozhodl. Jakoby udělal tečku za čímsi, co dlouho čekalo na uzavření. Kdo byl tento muž? Proč přišel právě tehdy? A co Karlovi řekl, nebo možná slíbil, za těmi zavřenými dveřmi? Odpověď na tuto otázku nás dovede až k samému srdci tajemství Bertramky. Ale nejprve se musíme vrátit o celá desetiletí zpátky, do dob, kdy Karel Gott nebyl nemocný stařec čekající na konec, ale žhnoucí, neudolatelná, až děsivě charismatická síla, která ovládla celý národ. Byl rok 1968 a Karel Gott stál před rozhodnutím, kterého bude provázet po celý zbytek jeho kariéry jako nevyřčená otázka na konci každé věty. Pražské jaro přineslo do Československa vzduch svobody, vzduch, který byl opojný přesně proto, že každý věděl, jak je křehký. Gottova kariéra tehdy dosáhla první ze svých mnoha vrcholů. Zpíval pro plné haly, jezdil na západ,
Vystupoval ve Vídni, v Mnichově, v Hamburku. Pro zpěváka z komunistického Československa to byl zázrak. Nebo obchod. Záleželo na tom, jak se na věc díváte, a tehdy se stalo něco, o čem se diskutuje dodnes. Karel Gott se načas přestěhoval do Německa. Řekl, že jde za kariérou, a to byla pravda, jen ne celá pravda. Část pravdy, která se tehdy nikde nepřiznávala, zněla: byl unaven kompromisy. Byl unaven systémem, který od ní vyžadoval loajalitu výměnou za slávu. Byl unaven tím neviditelným, ale nepřetržitým tlakem stranického aparátu, jenž mu jednou rukou tlačil mikrofon a druhou mu dával najevo, kde jsou hranice. V Německu mohl dýchat, v Německu mohl zpívat to, co chtěl, a ne to, co bylo povoleno. Ale Německo nebylo únikem. Bylo to prozatímní příměří, protože ti, kteří v Praze rozhodovali o Gottově osudu, věděli velmi dobře, co drží v rukou. A věděli také, že Karel Gott se vrátí. Vrátí se, protože Čechy jsou jeho domovem. Vrátí se, protože bez svého publika, bez těch milionů tváří, které k němu hledí s výrazem, jenž nelze popsat jinak než slovem láska, nebude Karel Gott Karel Gottem. Bude jen hlasem bez ozvěny. A to bylo přesně to, čeho se nejvíce bál. Vrátil se. A s návratem přišly podmínky. Nepřímé, nevyslovené, ale o to pevnější podmínky, které z největší hvězdy Československa udělali zároveň jeden z nejdokonalejších příkladů toho, co komunistický systém dokázal provést s lidskou individualitou. Gott nespolupracoval jako agent, nešpinil jiné, ale učinil určité kroky. Podepsal určité prohlášení, zaspíval na určitých akcích, pronášel určitá slova a za tato gesta mu bylo zaručeno to jediné, bez čeho nemohl žít. Právo zpívat. Právo stát před svým publikem. Byl v tom cynismus? Bez pochyby. Ale byl v tom také zoufalství člověka, který si uvědomil, že jeho osud je neodlučitelně svázán s osudem jeho národa a že nemůže svůj národ opustit, i kdyby chtěl. Karel Gott a Česko. To byl vztah, který přesahoval politiku, přesahoval kariéru, přesahoval dokonce i hudbu samotnou. Byl to vztah dvou entit, které se potřebovaly navzájem ke svému přežití. Ale co tato potřeba stála samotného Karla? Nikoli hvězdu, nikoli symbol, ale člověka z masa a kostí, který se ráno probouzel s pochybnostmi a večer usínal s tíhou rozhodnutí, jež neslo sám? To byl příběh, který se nikdy nevešel na obálky časopisů. A to byl příběh, který nám nakonec pomohla odkrýt Jana, ošetřovatelka z Bertramky, svou zpovědí, která nás stála celý rok přemlouvání a jejíž první slova zaznívají teprve nyní. Ale Jana nebyla jediná, kdo mlčel. Za léta Gottovy slávy se kolem něj utvořil systém mlčení tak propracovaný, tak pevný a tak precizně organizovaný, že mu mohli závidět i profesionální tajemníci. A v srdci tohoto systému stála skupina lidí, o níž se teprve začínáme učit celou pravdu. Kdo byli tito strážci Gottova obrazu? Co přesně věděli? A proč jeden z nich, po desítkách let mlčení, najednou rozhodl, že je čas promluvit? O tom v příštích kapitolách. Ale nejprve se zastavme u jednoho momentu, který Jana popsala slovy, jež nás mrazí ještě dnes. Jednoho momentu, kdy Karel Gott, unavený, nemocný, ale s očima jasnýma jako tehdy v mládí, vzal Janinu ruku do své a řekl jí něco, co ona celé ty roky nosila v sobě jako kámen. Co jí řekl? A proč nás ta slova, která zazněla v tichém pokoji na Bertramce, mrazí ještě dnes víc než jakákoliv z jeho písní? Janina slova padla do ticha pokoje jako kámen do hluboké studny a jejich ozvěna dosud nezanikla. Ale to, co nám Jana prozradila o oné pozdní noci v srpnu roku 2019, bylo jen zlomkem mnohem většího tajemství. Tajemství, které má svůj původ hluboko v minulosti. V dokumentech, jež nikdy neměly spatřit světlo světa, ale které přesto existují, schované v místech, kde se hledá naposledy. Někde v soukromém archivu. V místnosti, o jejíž existenci ví jen hrstka lidí, leží složka. Není velká, je to tenká, opotřebovaná obálka ze žlutavého papíru, jehož rohy jsou srolované časem a vlhkostí, a na přední straně je napsáno pouhé jméno a rok. Karel, 1973.
Uvnitř jsou 4 stránky hustě popsaného textu, plné právnické terminologie a formulací tak chladných, tak neosobních, tak záměrně vágních, že musíte přečíst každý odstavec 3krát, než pochopíte, o čem vlastně hovoří. A když pochopíte, pak vám klesnou ruce do klína a vy se budete dlouho dívat do prázdna a přemýšlet nad tím, co je to vlastně za zemi a co je to vlastně za systém, který dokáže vzít člověka s hlasem bohů a udělat z něj svůj nástroj takovýmto způsobem. Ti, kteří tuto složku viděli na vlastní oči, popisují jeden detail, který je shodně zasáhl nejvíce. V dolní části poslední stránky pod sloupcem podpisů a razítek bylo jedno jméno napsáno rukou. Ne strojem, ale rukou. Pevně a bez zaváhání. Jakoby člověk, jenž to podepisoval, chtěl tímto osobním gestem říci: vím, co dělám a dělám to vědomně. Vědomně a přesto. To jméno bylo Karlovo. Co přesně tento dokument obsahoval? Co bylo napsáno na těch 4 popsaných stránkách, které tolik lidí od té doby vidělo, ale o nichž tolik lidí od té doby mlčí? Podle svědectví, jež jsme shromáždili v průběhu více než roku intenzivního pátrání, šlo o smlouvu, ale ne o smlouvu v běžném slova smyslu. Nebylo to o penězích, nebylo to o autorských právech ani o exkluzivitě vystupování. Údajně šlo o něco podstatně osobnějšího a podstatně drsnějšího. O tom, co Karel Gott smí a co nesmí říkat, s kým smí a s kým nesmí být viděn, a to je ta část, u níž se všem svědkům zastavil dech. Co se stane s jeho kariérou, pokud by se rozhodl z tohoto tiché dohody vystoupit? Dokument nepoužíval slovo zákaz, používal slovo doporučení. Ale za každým tím doporučením stálo cosi, co bylo jeho pravým opakem. Tuhá, neodvolatelná podmínka, formulovaná tak, aby nevypadala jako podmínka, ale aby přesto podmínkou byla. Muž, jehož jsme pro účely tohoto vyprávění nazvali Antonín, a jenž byl v době podpisu tohoto dokumentu mladým úředníkem v oblasti kulturní správy, nám řekl toto, a to jsou jeho přesná slova. Bylo to normální, rozumíte? To je ta nejděsivější věc. Bylo to tak normální, tak rutinní, tak samozřejmé, že by vás ani nenapadlo se zeptat, zda je to správné. Taková byla ta doba. Každý měl svůj dokument. Karel měl ten svůj. Antonín se pak na chvíli odmlčel a přidal ještě jednu větu, která nás pronásleduje dodnes. Ale Karlův byl jiný. Karlův byl přísnější než ostatní, protože Karel byl příliš cenný na to, aby si mohl dovolit svobodu. Příliš cenný na to, aby si mohl dovolit svobodu. Zamyslete se nad tím. Člověk, jehož hlas byl národním pokladem, byl zároveň vězněm tohoto pokladu a nikdo o tom nevěděl, protože klec byla ze zlata a zlaté klece vypadají zvenku jako koruny. Ale co přesně tento krutý dokument obsahoval, pokud jde o Karlův soukromý život? Jaká doporučení se týkala jeho vztahů, jeho rodiny, jeho zdraví? A jak to, že i po listopadu roku 1989, po sametové revoluci, jež přinesla svobodu celému národu, zůstal Karel Gott v určitém smyslu svázán svým mlčením? Tyto odpovědi jsou klíčem k pochopení toho, co se odehrálo na Bertramce v oné posledním létě. A tyto odpovědi vám dnes poprvé sdělíme. Ale nejprve se musíme zastavit u ženy, která Karlovi mnohé z těchto odpovědí znala a která po celá léta sdílela jak jeho slávu, tak i tíhu toho, co zůstávalo skryto. Ženy, o níž bulvár psal po desetiletí s pohrdáním, s nenávistí, s tím zvláštním ženským zákazem, jenž vyhrazuje ty nejostřejší soudy právě pro ženy, které se odváží žít jinak, než se od nich čeká. Existuje vůbec někdo, kdo si troufne položit otázku, zda Karel Gott byl opravdu tím, za koho ho národ považoval? Nebo zda byl také člověkem, jenž žil v zajetí smluv, mlčení a tajemství, jež ho formovala daleko více než jakákoliv zlatá sošky? Po celých 30 let byla Ivana Macháčková, žena, která sdílela s Karlem více než 20 let svého života jako jeho partnerka, pro českou veřejnost zápornou hrdinkou tohoto příběhu. Tisíce lidí, kteří Karla Gotta milovali jako součást svého vlastního srdce, ji nenáviděli s intenzitou, jež je možná jen tehdy,
kdy někdo narušil obraz, v nějž věříme jako ve vlastní spásu. Říkali jí ta ženská, říkali jí rozlučnice, říkali jí věci, která slušný člověk nevyslovuje nahlas. A ona mlčela. Po celé ty roky, po celé ta desetiletí, zatímco kolem ní bouřil oceán veřejného odsouzení, ona seděla se sevřenými rty a odmítala odpovídat, odmítala se bránit, odmítala cokoliv říkat. Proč mlčela? Tato otázka nás trápila od samého začátku našeho pátrání. Žena, která sdílela s Karlem Gottem více než 2 desetiletí svého života, žena, která ho znala v jeho nejkrásnějších i jeho nejtemnějších chvílích, proč se nikdy neobrátila na veřejnost, nikdy nevydala knihu vzpomínek, nikdy neodpověděla na záplavu obvinění, jež se na ní snášela? Odpověď, kterou jsme nakonec dostali, nás zasáhla svou prostou a neúprosnou logikou. Ivana mlčela, protože jí bylo řečeno, aby mlčela. Ne pohrůžkami, ne výhrůžkami v obálkách bez adresy, ale způsobem podstatně promyšlenějším a podstatně účinnějším. Bylo jí dáno jasně najevo v soukromém rozhovoru, jenž se odehrál krátce po začátku jejich vztahu s Karlem, že existují věci, o nich se nemluví, a osoby, jimž se neklade otázky, a hranice, jež se nepřekračují. Ne proto, že by za jejich překročením čekalo nebezpečí, ale proto, že za jejich překročením by čekalo něco ještě horšího než nebezpečí. Ztráta Karla. A Karel byl pro Ivanu, jak nám říkají ti, kteří oba znali dobře, celý svět. A pak, po 30 letech mlčení, se stalo něco nečekaného. Ivana Macháčková souhlasila s rozhovorem. Seděla před kamerou, žena, která nese na sobě stopy 30 let veřejného odsuzování, ale jejíž oči stále hoří tím zvláštním, nepohasínajícím světlem lidí, kteří věřili v něco silnějšího, než je veřejné mínění. A první věta, kterou pronesla, nebyla obhajoba ani útok. Byla to prosba. Chci, aby lidé pochopili, řekla. Ne, aby mu odpustili, protože Karel Gott si nestál za co odpouštět. Chci, aby pochopili, v čem žil, co to bylo za svět a proč to, co dělal a jak jednal, byl jediný způsob, jak přežít s duší v těle. Co přesně Ivana sdělila v tomto rozhovoru, jehož plná verze bude zveřejněna v dokumentu, který právě vzniká, je příliš rozsáhlé na to, aby bylo shrnuto v několika větách. Ale existuje jeden moment, jeden konkrétní obraz, který z celého rozhovoru vystupuje s takovou silou, že ho nelze přejít mlčením. Ivana vypráví o jednom večeru, bylo to někdy v 90. letech, blíže datum neurčuje, kdy se Karel vrátil domů pozdě v noci, prošel chodbou, sedl si do křesla v obývacím pokoji a dlouho neřekl nic. Jen seděl a díval se na stůl před sebou. A na stole ležel papír. Ivana říká, že se ho neodvážila zeptat, co to je, ale viděla, že je to dokument, že má hlavičku a razítko a že pod tím dokumentem leží ještě jiný, starší, jehož žlutavý papír a srolované rohy ona poznala, protože ho viděla poprvé ještě předtím, než k Karlovi přišla žít. Ten starý dokument. Smlouva ze 70. let. Přinesl ho ze skříně, říká Ivana tiše. Přinesl ho ze skříně a položil ho vedle toho nového. Dlouho se na oba díval, pak vstal, vzal je oba, odnesl je zpět do skříně a zamkl ji na klíč. A nikdy o tom nemluvil. Nikdy. Ani slovo. Co bylo v tom novém dokumentu, který Karel onoho večera přiložil ke starému? Co přimělo člověka, který celý svůj život obklopoval veselostí a teplem, aby se v tichu noci vrátil k těm 2 listům papíru a seděl nad nimi jako nad rozsudkem. A pokud tato smlouva ze 70. let skutečně obsahovala ta doporučení o jeho soukromém životě, pokud Karlova svoboda byla opravdu vykoupena za podmínek, jež jsme popsali, pak zde vyvstává otázka, která nikomu z nás nedá klidně spát. Kde jsou dnes tyto dokumenty? Kdo je drží? A proč nikdy nebyly zničeny? Jako by někdo vědomě chtěl, aby jednoho dne přišel člověk, který je najde. Existuje jedna věc, o níž se v příběhu Karla Gotta mluví jen šeptem, a to i mezi těmi, kdo ho znali nejlépe. Nejde o ženské dobrodružství ani o politické kompromisy,
Nejde o zdravotní diagnózu ani o zákulisní intriky stranického aparátu. Jde o peníze. Přesněji řečeno, jde o jejich zmizení. Karel Gott byl po celý svůj život hvězdou, která vydělávala sumy, jež se vymykají běžné představivosti. Zlaté slavíky, mezinárodní turné, nahrávky prodávané v Německu, Rakousku, Švýcarsku, ve státech, kde honoráře byly placeny v měnách, o jejichž hodnotě se průměrný československý občan mohl jen zdát. Zatímco normální dělník vydělával v 70. letech 1400 korun měsíčně, Gottovi honoráře za jediný zahraniční koncert dosahovaly částek, jež by onomu dělníkovi vydrželi na celé roky. Byl to nepředstavitelný kontrast a přesto byl zcela legitimní, protože Gott byl fenomén, který si tuto hodnotu doslova zasloužil každou notou, každým vystoupením, každým rokem neúnavné práce. A pak Karel Gott v září roku 2019 odešel. A záhy poté se začaly šuškat věci, o nichž noviny psaly jen okrajově, opatrně, s nervózní zdrženlivostí lidí, kteří tuší pravdu, ale bojí se ji pojmenovat naplno. Účty, o nichž se předpokládalo, že existují, neexistovaly v té podobě, v jaké by existovat měly. Vila na Bertramce, automobily, sbírky, majetek, který v očích národa představoval živoucí legendu, byl zatížen závazky, o nichž veřejnost nevěděla absolutně nic. Ale nejprve poslechněte si, co nám řekla Jana, protože ona u toho byla. A v kulisách tohoto majetkového příběhu se pohyboval jeden člověk, jenž se po Karlově odchodu náhle stal viditelným způsobem, který předtím nikdy nebyl. Člověk, jehož přítomnost na posledním fotografiích z Bertramky ti, kdo Karlův okruh dobře znají, popisují jako zarážející. Pojmenujme situaci přesně tak, jak nám je popsali ti, kdo mají přístup k informacím z první ruky. Podle těchto zdrojů bylo Gottovo finanční zázemí v posledních letech jeho života komplikovanější, než se komukoliv zvenku zdálo. Existovaly závazky, finanční, smluvní, osobní, které sahaly zpět do let, kdy Gottova hvězda zářila nejsilněji a kdy nikdo, kdo byl součástí tohoto zářícího světa, neměl důvod ptát se, kolik z tohoto lesku je skutečné zlato a kolik je jen pozlátko. Jana, naše ošetřovatelka, naše Jana ze začátku tohoto příběhu, nám o této věci řekla jediné, ale to jediné bylo dost. Jednou, říká Jana a její hlas dostane ten podivný, plochý tón lidí, kteří říkají věci, jež by raději neříkali. Jednou jsem slyšela telefonát. Karel si myslel, že spím. Volal někam, nevím kam, a říkal, víte moc dobře, co jsme se dohodli. Víte moc dobře, za jakých podmínek. A pak bylo ticho. Dlouhé ticho. A pak řekl, v pořádku, nechám to tak, ale chci, aby moje rodina věděla. Co přesně Karel v tomto telefonátu sliboval nebo potvrzoval, komu volal a co měla jeho rodina vědět? Odpovědi na tyto otázky začaly vycházet na povrch až v měsících po Karlově odchodu. Pomalu, neochotně, jako když vytahujete věci z hluboké vody. A co vyplulo na povrch, rozhodně nebylo to, co si národ přál slyšet. Podle informací, které jsme obdrželi z více nezávislých zdrojů, existovaly závazky vůči osobám a institucím, jejichž identita zůstává dosud nepotvrzena. A tyto závazky přesahovaly hodnotu, která by se dala pokrýt z běžného majetku. Jinými slovy, velká část toho, co Gott za svůj život vybudoval, byla zatížena. A v okamžiku, kdy přestal osobně tuto zátěž udržovat svou přítomností a svou autoritou, začala budova pomalinku praskat. A tehdy se ukázalo, kdo byl skutečným garantem celé stavby, kdo věděl o závazcích a mlčel, kdo byl přítomen u jejich vzniku a nikdy o tom nemluvil. Kdo plakal nejhlasitěji na pohřbu a o kom ti, kdo znali situaci, říkali tiše a mezi sebou, tomu já bych neplakal příliš brzy. Kdo to byl? A proč byl přítomen u lůžka Karla Gotta v posledních dnech na Bertramce, přítomen tak pravidelně, tak vytrvale, tak neochvějně, že si toho všimli i ti, kteří nebyli zvyklí si věcí všímat? Tato otázka je jednou z nejdůležitějších v celém tomto příběhu. A odpověď na ně přijde. Ale nikoliv dřív, než pochopíme ještě jednu věc.
Jak vypadal skutečný každodenní život Karla Gotta v těch posledních měsících, za těmi zamčenými dveřmi, v pokoji, o jehož obsahu Jana mluvila se sepjatýma rukama a pohledem upřeným mimo kameru? Jaký byl Karel Gott jako člověk? Ne jako symbol, ne jako zlatý slavík, ne jako fenomén, ale jako člověk, z masa a kostí, jenž věděl, že čas se mu krátí a traduje se, že odmítal morfium, přesto zůstával při vědomí, přesto dělal rozhodnutí, která ti okolo něj nechápali. A co přesně bylo tím tajemstvím, jež chránil ještě v posledních chvílích svého života? Tajemstvím tak silným, že kvůli němu odmítl úlevu od bolesti. To vám pověříme v dalších kapitolách tohoto příběhu. Ale nejprve zkuste odpovědět sami sobě na jednu otázku. Kdybyste vy sami věděli, že vás čeká konec a měli jste v ruce možnost zůstat při vědomí a věděli jste, že toto vědomí potřebujete k tomu, abyste dokončili něco důležitého, něco, co nemůžete nechat nedodělané, odmítli byste také morfium? Telefonát, o němž Jana mluvila se sepjatýma rukama, nezůstal bez odezvy. A právě to, co přišlo po onom tichém rozhovoru za zavřenými dveřmi, nás přivádí k místu, o němž Karel Gott nikdy veřejně nemluvil. K místu, jehož existence byla tak pečlivě střežena, tak důsledně vymazávána z každého rozhovoru a každé vzpomínky, že ho dnes většina lidí z jeho blízkého okolí buď nezná, nebo předstírá, že nezná. Ale místo existovalo. Existovalo po celá léta, tiché, nenápadné, skryté v části Prahy, kde se lidé příliš neptají na jména a kde se nikdo příliš nediví, když vidí v noci za oknem světlo v bytě, o němž se předpokládá, že je prázdný. Podle lidí, kteří o tom vyprávěli, a jejich svědectví nelze nezávisle ověřit, měl existovat byt ve 4. patře staré secesní budovy ve Vinohradech, jehož nájemní smlouva prý nikdy nenesla Gottovo jméno. Ti zasvěcení ho nazývali jednoduše Karels místo. Sousedé si mysleli, že tam bydlí starší pán, který rád poslouchá klasickou hudbu. Správce domu dostával nájem vždy v hotovosti, vždy v obálce bez zpáteční adresy, vždy přesně na čas. Nikdo se neptal. A pokud se někdo přece jen zeptal, pak dostal odpověď tak neurčitou, tak gumovou, tak mistrně vyhýbavou, že po chvíli přestal vědět, co vlastně chtěl zjistit. Co se odehrávalo za dveřmi tohoto bytu? Kdo za ním přicházel v hodinách, kdy Karlův veřejný program říkal, že je jinde? Odpověď na tuto otázku nás dostala k člověku, jehož jméno nemůžeme uvést, ale jehož výpověď, zaznamenaná na 4 hodinách nahrávky pořízené v průběhu 2 setkání v restauraci v centru Prahy, vrhá na Gottův příběh světlo, které mění vše, co jsme si mysleli, že víme. Tento člověk, nazveme ho Tomáš, 30 let pracoval v prostředí, kde se Gottova kariéra a Gottův soukromý život prolínali s prostředím, jež nemá s showbiznisem zdánlivě nic společného. Nám popsal byt s přesností člověka, který ho dobře znal. 5 místností. Knihy na policích od podlahy ke stropu, ne jako dekorace, ale skutečně čtené, se záložkami a poznámkami na okrajích. Pianino u okna. Gramofon se starou sbírkou vinilových desek, na nichž figurovala jména jako Sinatra, Piaf, Domingo. A v zadním pokoji. Pokoj, do nějž Tomáš vstoupil pouze jednou, na Karlovo výslovné pozvání. Malý stůl, na němž ležely vždy 3 věci. Sklenice vody, lékárnička a zápisník s tuhými černými deskami. Byl to jeho azyl, říká Tomáš. A v jeho hlase je respekt tak hluboký, že ho slyšíte fyzicky. Místo, kde nebyl Karel Gott, kde byl jen Karel, jen člověk. A pak přidá větu, která nám přinesla noci bez spánku. Jednou jsem se ho zeptal, co píše do toho zápisníku. Usmál se, tím svým úsměvem, víte, tím, co jste znali z televize, a řekl, píšu věci, které nesmím říct nahlas. Kdyby se to někdy ztratilo, bude po mně. Kdyby to někdo přečetl, bude po mně taky. Tak to nechám na osudu. Zápisník s tuhými černými deskami. Kde je dnes? Byl nalezen po Karlově odchodu? A pokud byl nalezen, kdo ho četl jako první? Tento vinohradský byt byl místem, kde Karel Gott odkládal masku, kterou nosil každý den. Masku, jejíž váha musela být úděsná. A právě tady,
V tichu těch 5 místností se odehrávaly rozhovory, setkání a okamžiky, o nichž veřejnost nevěděla nic. A o nichž ti, kteří věděli, mlčeli z důvodů, jež se teprve nyní začínají jasně rýsovat. Ale zápisník, ten zápisník s tuhými černými deskami, to je detail, u nějž se musíme zastavit. Protože právě on nás přivádí k srdci toho, co se stalo v posledních týdnech na Bertramce. A právě on vysvětluje, proč Karel Gott odmítl morfium. Kdybychom mohli přečíst jen jedinou stránku z toho zápisníku, jen jedinou větu, myslíte si, že bychom pochopili víc? Nebo bychom se báli, co bychom pochopili? Byl den, kdy se Karel Gott vrátil z vinohradského bytu naposledy. Jana, sestra z domácí péče, která Karla doprovázela v posledních týdnech, říká, že to bylo přibližně 6 týdnů před koncem, v té době, kdy každý krok bylo vidět, jak ho stojí víc, než by byl ochotný přiznat, ale kdy přesto chodil vzpřímeně, jako by se vzpíral jakémukoli ústupku vůči vlastnímu tělu. Toho dne přinesl do vily na Bertramce jistou věc. Nebyla velká, Jana ji popsala jako předmět, který by se vešel do kapsy zimního kabátu. Zabalený do hnědého papíru, přetočený provázkem. Karel ho nesl v ruce. Opatrně, jako by byl z křehkého skla, ale zároveň s jistotou člověka, který ví přesně, co s ním udělá a kam ho dá. Prošel kolem mě v chodbě, říká Jana. A teď, poprvé za celý náš rozhovor, si přikládá ruku k ústům, jako by potlačovala cosi, co se derou ven příliš rychle a příliš nahlas. Přijel s ním a pak ho zamkl. Zamkl ho v tom pokoji. V pokoji. Tom pokoji, jehož dveře byly v posledních týdnech Karlova života zavřeny tak pevně, jako by za nimi leželo celé tajemství jednoho národa. Dveře, o nichž se mluví hned v prvních větách tohoto příběhu. Dveře, k nimž klíč neměl prakticky nikdo a o jejichž existenci vědělo v Karlově nejbližším okolí jen několik lidí. A pak, přesně 4 dny potom, co Karel přinesl onen zabalený předmět, se přihodilo něco, co Janě dodnes vhánělo krev do tváře, kdykoliv o tom mluví. Přišel muž. Ne lékař, ne člen rodiny, ne novinář. Muž, jehož Jana předtím nikdy neviděla. Vysoký, v tmavém kabátě, s tváří tak neutrální, tak záměrně prázdnou, jako by jí dlouhá praxe naučila nic neprozrazovat. Přišel bez ohlášení. Nebo, a to je ta část, která Janu mrazí ještě dnes, byl ohlášen, ale ne Janě. Byl ohlášen přímo Karlovi. A Karel ho čekal. Věděl, že přijde, říká Jana, a teď je v jejím hlase cosi ostrého, cosi, co není smutek, ale co je mu blíž než hněv. Věděl to. Byl na to připraven. Přijal ho hned, bez prodlení, a zavřel za ním dveře. Jana pak popsala detail, který jí zasáhl ze všeho nejvíce. Ne drama, ne dramatická gesta, ne scéna z thrillerového filmu, ale maličkost tak prostá, tak každodenní, tak absurdně normální uprostřed abnormální situace, že jí málem přehlédla. Když muž v tmavém kabátě vstoupil do pokoje a dveře se za ním zavřely, Karel předtím, přesně předtím, než otočil klíčem zámku, se otočil k Janě, podíval se na ní a usmál se. Tím úsměvem. Tím gotovým úsměvem z plakátů a televizních obrazovek, jenž dokázal rozehřát celý sál, ale tentokrát v něm bylo cosi jiného. Cosi, co Jana nedokázala pojmenovat tehdy a co nedokáže pojmenovat ani dnes. Bylo v tom loučení, říká tiše. Ne smutné, jen definitivní. Co přinesl Karel Gott toho dne z vinohradského bytu? Co bylo zabaleno v tom hnědém papíru přetočeném provázkem? A kdo byl muž v tmavém kabátě, jehož příchod byl tak pečlivě naplánován, tak tiše dohodnut, a jehož návštěva přišla přesně v době, kdy Karel Gott ještě mohl rozhodovat, kdy ještě měl sílu říct ano nebo ne. Tyto otázky nás přivedou k závěrečnému aktu tohoto příběhu. K aktu, jenž se odehrál za zamčenými dveřmi onoho pokoje na Bertramce a jehož svědkem byl jen málo kdo. Ale než se tam dostaneme, musíme říct ještě jednu věc. Věc, která se týká člověka stojícího nejblíže Karlovi. Člověka, o němž se v bulváru nepsalo jako o záporáku,
ale o němž ti, kteří znali situaci zblízka, mluví s výrazem, který nelze zaměnit za žádný jiný. S výrazem zrady. Víte, jak poznáte zradu, která přichází od někoho blízkého? Nepoznáte ji v okamžiku, kdy se stane. Poznáte ji zpětně, týdny nebo měsíce poté, kdy si skládáte střípky vzpomínek dohromady a najednou uvidíte obraz, který jste předtím nechtěli vidět. A právě to se stalo několika lidem z Karlova okolí. Lidem, kteří tehdy na Bertramce v těch posledních dnech seděli v předsálí nebo stáli v zahradě nebo čekali u telefonu a kteří teprve dlouho poté pochopili, co se před jejich očima odehrávalo. Komu patřilo rozhodnutí? Rozhodnutí, které Karel Gott nedělal sám, ačkoliv se tak tvářilo. Existuje nahrávka, ne dlouhá, není to hodina ani půl hodiny. Podle toho, kdo nám o nahrávce vyprávěl a jehož svědectví nemůžeme nezávisle ověřit, jde o záznam v délce přibližně 20 minut, zachycený na starém diktafonu s prasklým krytem. Tato nahrávka vznikla, podle toho, kdo nám ji zprostředkoval, a to za podmínek, které nedovolují prozradit způsob, jakým se k ní dostal, někdy v průběhu léta roku 2019. Přesné datum není jasné, ale hlas na nahrávce jasný je, naprosto nespochybnitelně, okamžitě rozpoznatelný. Hlas, který celý národ znal lépe než vlastní hlas. Hlas Karla Gotta. Na nahrávce hovoří Karel Gott s někým, jehož hlas není slyšet, nebo je zachycen tak tiše, že se ztrácí v šumu pozadí. Mluví pomalu, s přestávkami. Jako člověk, který váží každé slovo, ne proto, že by se bál, ale protože ví, že každé slovo má váhu. Části toho, co říká, jsou technické. Jde zjevně o instrukce, o dispozice týkající se konkrétních věcí, o jmenování konkrétních osob. A pak přijde moment, přibližně ve 13. minutě záznamu, kdy se Karlův hlas změní. Nejtichší změna, jakou si umíte představit. Ani dramatická, ani zlomená, jen jiná. Jako když se za dne náhle zatáhne mrak, který nikdo nečekal. Víš, co mě mrzí nejvíce? Říká Karel Gott na té nahrávce. A podle toho, kdo nahrávku slyšel, Karel prý říkal přibližně toto. A tato slova si ten člověk pamatuje dodnes. Ne to, co se stane. To já nechávám na Pánu Bohu. Mrzí mě, že jsem neřekl některé věci nahlas. Že jsem je nechal v šuplíku. Že jsem věřil, že čas je nekonečný. Pak ticho. 7 vteřin ticha, které na nahrávce trvají jako věčnost. A pak tak tiše, že ten, kdo nám o nahrávce vyprávěl, říká, že si musel přitisknout sluchátka pevně k uším. Až to skončí, přeji si, aby to bylo čisté, aby po mně nezůstal nepořádek, žádný nepořádek. A pak zazní jméno, jedno jméno. Jméno člověka, jemuž Karel Gott v 19. minutě záznamu, v posledním měsíci svého vědomého, lucidního, morfiem nedotčeného života říká tato slova. Tobě věřím. Jenomže ty víš, co jsi udělal, a já to vím taky. A přesto ti věřím, protože nemám nikoho jiného. Tobě věřím, a přesto ti věřím, protože nemám nikoho jiného. Tato slova jsou klíčem, protože ten, komu jsou adresována, ten člověk, jenž v 19. minutě záznamu mlčí na druhé straně, není cizinec, není úředník, není lékař, není muž v tmavém kabátě. Je to někdo, koho Karel Gott znal desítky let. Někdo, kdo stál u zrodu jeho největších úspěchů. Někdo, jehož přítomnost v Gottově životě byla tak samozřejmá, tak trvalá, tak zakotvená, že si ji lidé kolem ani nevšimli. Stejně jako si nevšímáme vzduchu, který dýcháme, dokud nám ho někdo nezačne ubírat. A právě tento člověk, ten, jemuž Karel Gott v 19. minutě říká věřím ti, i když vím, co jsi udělal, byl tím, kdo v posledních týdnech Karlova vědomého života přijímal rozhodnutí, jež nebyla jeho rozhodnutí k přijímání. Podle některých svědků prý podepisoval věci, o nichž Karel nevěděl. Zlé jazyky tvrdili, že ověřoval dokumenty, o jejichž existenci Karel tušil, ale jejichž plný obsah mu byl záměrně skrýván. A stál u lůžka. Tiše, věrně, s výrazem bolesti tak přesvědčivým, tak fotograficky dokonalým, že mu nikdo kolem nevzal za zlé ani jedinou slzu.
Kde je tato nahrávka dnes? Kdo ji drží? A proč, přes veškeré úsilí těch, kteří o ní vědí, dosud nebyla zveřejněna v plném znění? Odpověď na tuto otázku je zároveň odpovědí na otázku, proč Karel Gott odmítl morfium. Proč chtěl zůstat při vědomí? Proč za těmi zamčenými dveřmi na Bertramce bylo něco tak důležitého, tak neodkladného, tak osobně jeho, že žádná bolest, žádná, bez ohledu na její intenzitu, nebyla dostatečným důvodem k tomu, aby se vzdal posledních střípků lucidity. Protože Karel Gott věděl, co bylo uděláno za jeho zády, věděl, co čeká na přelouskání v šuplíku, věděl, kdo přijde po jeho odchodu a co začne dělat. A chtěl, ještě naposledy, ještě jednou, s veškerou silou, která mu zbývala, udělat pořádek. Žádný nepořádek, řekl na té nahrávce. Žádný nepořádek. Stihl ho udělat? Nebo byl čas příliš krátký a někdo se postaral o to, aby byl ještě kratší? Podle svědků, kteří měli příležitost nahlédnout do zdravotní dokumentace, chybí přesně 42 dní. 42 dní z posledního léta Karlova života. Přesně tolik dní, kolik zlatých slavíků za celou svou kariéru získal, je v oficiálních záznamech buď přepsáno pozdější rukou, nebo označeno kódem, jehož interpretace si odborníci vysvětlují různě, ale jehož praktický dopad je jediný. Pravý rozsah toho, čím Karel Gott v posledních měsících svého vědomého života procházel, není a nikdy nebyl veřejnosti znám. Lékař, muž, jehož jméno zmiňujeme pouze jako doktor M. a jenž se na tomto příběhu podílel jako konzultant, nikoliv jako přímý ošetřující, nám řekl větu, která nás zastavila uprostřed věty vlastní. Pokud by veřejnost věděla, v jakém stavu Karel Gott opravdu byl, ne v jakém ho ukazovali na posledních fotografiích, ale v jakém byl za zavřenými dveřmi, nikdo by se nezeptal, proč odmítl morfium. Všichni by se ptali, jak vůbec dokázal vydržet tak dlouho bez něj. Co přesně skrývala ta přepsaná dokumentace? Jaký byl skutečný zdravotní stav muže, jehož veřejná tvář zářila ještě v srpnu roku 2019 s úsměvem tak přesvědčivým, tak dokonalým, tak neodolatelně gotovským, že nikdo v publiku netušil, co se děje za ním. Diagnóza leukémie, ta, která byla nakonec zveřejněna, nebyla celým příběhem. Byla jeho viditelnou, přijatelnou, mediálně sdělitelnou vrstvou. Za touto vrstvou ležely komplikace, vedlejší stavy, důsledky léčby a, podle doktora M., důsledky rozhodnutí, jež Karel Gott učinil ještě v době, kdy mohl rozhodovat svobodně. Rozhodnutí, o jejichž existenci rodina věděla, ale o jejichž obsahu mlčela. A právě tato rozhodnutí, tato série osobních, lékařských, existenciálních voleb vytvářela v posledních měsících Karlova života obrys, který ti, kdo ho viděli zblízka, popisují jako obraz člověka, jenž vědomně vybírá, jak chce odejít. Ne pasivně, ne smířeně, ale aktivně, s plným vědomím, s tou zvláštní hrdostí člověka, jenž přežil tolik, že si dovolí rozhodovat i o konci. Bylo to statečné nebo kruté vůči sobě samému? Byl to výraz svobody, jediné skutečné svobody, jakou mu systém, smlouvy a zlatá klec celý život odepírali, nebo to byl projev vzdoru tak hlubokého, tak zásadního, tak vrytého do páteře, že ani bolest ho nedokázala zlomit? Jana nám o zdravotní stránce příběhu vyprávěla s opatrností, jež hraničila s mlčením. Ale právě z té opatrnosti, z toho, co neřekla, z toho, kde se zastavila, z toho, kde její hlas přešel do šeptu nebo úplně stichl, bylo patrné víc než z jakéhokoliv přímého sdělení. Karel Gott věděl přesně, v jakém je stavu. Byl informován, byl srozuměn. Rozuměl číslům, rozuměl prognózám, rozuměl tomu, co lékaři říkali mezi řádky tehdy, kdy se zdvořile vyhýbali tomu, co říkají přímo. A přesto, nebo možná právě proto, odmítl morfium. Odmítl tu chemicky navozenou mlhu, jež by mu vzala vědomí, ale přinesla úlevu. Odmítl ji opakovaně, vytrvale, s tou tichou, pevnou vůlí, již disponují pouze lidé, kteří mají důvod zůstat přítomní. Jaký byl tento důvod? Doktor M. se domníval, že šlo o zápisník.
Jana se domnívala, že šlo o člověka. O jednoho konkrétního člověka, jehož příchod Karel čekal a jemuž chtěl říci věci, jež nelze svěřit papíru. A muž, jehož jsme nazvali Tomáš, muž z Vinohradského bytu, muž, jenž znal Karla v jeho nejupřímnější, nejsoukromnější podobě, Tomáš se domníval, že Karel odmítl morfium z důvodu tak prostého, tak základního, tak lidského, že ho média nikdy nevysloví, protože média potřebují drama a ne prostou pravdu. Karel Gott chtěl zůstat vzhůru, protože se bál. Ne smrti, ne bolesti, ale toho, co by se stalo, kdyby usnul, aniž by dokončil, co dokončit potřeboval. Čeho se vlastně bál muž, jehož sláva byla tak obrovská, že přesahovala hranice státu, jazyka i politického systému? Co bylo to nedokončené, jež ho drželo při vědomí silněji, než morfium by ho uvolnilo? Existuje v dějinách české populární hudby jeden dokument, ne muzikologický ani historický, ale politický. Jehož existence je doložena nepřímo, jehož přesný obsah dosud nikdo v plnosti nepotvrdil. A jejíž proto předkládáme jako svědeckou rekonstrukci, nikoliv jako archivní fakt, ale o jehož dopadu na kariéru Karla Gotta hovoří ti zasvěcení s výrazem takového přesvědčení, že pochybovat o jejich slovech je stěží možné. Tento dokument, říkejme mu červený sešit, jak ho nazval jeden ze svědků, jehož totožnost chráníme, vznikl pravděpodobně na přelomu 70. a 80. let minulého století v době normalizace, v době, kdy kulturní politika Československa měla svá pravidla tak tvrdá, tak neúprosná, tak přesně nakalibrovaná na zničení každého, kdo se odváží přečnívat, že i největší hvězda nebyla imunní. Červený sešit obsahoval, podle těch, kteří o něm mluví, seznam jmen umělců, zpěváků, herců a k nim připsané poznámky o jejich spolehlivosti, o jejich ideovém profilu, o tom, co řekli, kde byli viděni, s kým hovořili, od koho dostávali dopisy ze zahraničí. A na jedné straně tohoto sešitu, straně, již svědci přikládají klíčový význam, bylo jméno Karla Gotta. Ne jako oběti, ne jako sledovaného, ale v jiné rubrice. V rubrice, jejíž přesné označení se v různých svědectvích liší, ale jejíž smysl je týž. Jméno Karla Gotta bylo v červeném sešitě zapsáno jako jméno člověka, jenž byl pro systém nevyhnutelně nutný. Nemyslitelný k náhradě. Příliš zakořeněný v národní identitě na to, aby byl jednoduše odstraněn, ale zároveň příliš viditelný na to, aby si mohl dovolit jakýkoliv skutečný pohyb mimo vymezené mantinely. A právě tato rubrika, nevyhnutelně nutný, obsahovala připsanou podmínku, jíž se věnujeme nyní poprvé, protože trvalo léta, než se k ní dostali ti, kdo o ní mluví. Podmínka zněla přibližně takto. Pokud Karel Gott kdy veřejně, bez souhlasu příslušných složek, promluvil o záležitostech označených jako vnitřní, přestal by být nutný. Stal by se zbytečným. A zbytečné věci systém neuměl jinak, než eliminovat. Eliminovat. Slovo, které v archiválích normalizační éry neznamená fyzické násilí, nebo ne nutně. Znamená vymazání z programu, vymazání z médií, vymazání z veřejného prostoru tak důsledné, tak systematické, tak technicky dokonalé, že po člověku nezůstane ani stopa, přestože on sám fyzicky existuje dál. Existuje, ale jako přízrak, jako hlas bez těla, jako zpěvák bez jeviště. Věděl o tom Karel Gott? Každý, kdo byl blízko, říká to též. Ano, věděl. Věděl od samého počátku, od prvního podpisu, od první dohody a rozhodl se přesto zpívat, přesto stát před publikem, přesto dávat lidem to, co jim dávat uměl. Teplo, radost, pocit, že existuje něco krásného a trvalého i uprostřed systému, jenž byl postaven na strachu. Ale vědomí této podmínky, vědomí, že existuje seznam, existuje složka, existuje sešit, v němž je jeho jméno zapsáno jako jméno člověka, jenž smí existovat jen na povolení, toto vědomí ho provázelo celý život. Sedělo u každého koncertu, stálo za každým rozhovorem, vkrádalo se do každého rána,
do každé noci, do každé chvíle, kdy byl sám se sebou a kdy si mohl dovolit vědět, co ví. A po sametové revoluci? Zmizelo to vědomí? Zrušil se červený sešit? Přestal platit seznam? Uvolnili se mantinely? Podle svědků, a to je část příběhu, která by vydala na celý další díl, nikoliv. Ne okamžitě, ne úplně, protože systémy mizí pomaleji než jejich pravidla a pravidla mizí pomaleji než lidé, kteří je utvářeli. Mnozí z těch, kteří seděli za červeným sešitem, po revoluci prostě přesedli jinam, do jiných křesel, s jinými vizitkami, v jiných oblecích, ale s touž pamětí, s touž znalostí toho, co kde leží a co na koho platí. A Karel Gott to věděl. Věděl to, protože mu to dávali najevo, tichými gesty, náhodnými telefonáty, drobnými, téměř neviditelnými připomínkami toho, že minulost nestrácí paměť, i když přítomnost předstírá, že ano. Červený sešit, nebo to, co z něj zbylo, nebo to, co vzniklo na jeho místě, byl přítomen ještě v onom posledním létě na Bertramce. Byl přítomen v podobě onoho záhadného muže v tmavém kabátě, jehož návštěva byla tak pečlivě naplánována. Byl přítomen v onom telefonátu, který Jana slyšela přes pootevřené dveře. Byl přítomen ve slovech z nahrávky "Tobě věřím", jenomže ty víš, co jsi udělal. Kdo byl autorem červeného sešitu a co se s ním stalo po listopadu roku 1989? A proč, přes veškerý čas, jenž uplynul, byl jeho stín stále přítomen v pokoji umírajícího muže, jenž odmítl morfium, aby ho nepřemohl? Než odpovíme, zastavme se u jednoho detailu, který Jana zmínila tak mimochodem, tak nenápadně, že jsme ho při prvním poslechu málem přehlédli. Ve chvíli, kdy muž v tmavém kabátě odcházel z Bertramky, v ten moment, kdy se dveře toho pokoje znovu otevřely a on prošel kolem Jany v chodbě směrem k východu, Jana říká, že zahlédla jeho ruce. Nesl v nich nic. Prázdné ruce. Ale přišel s taškou. Přišel s taškou, kterou Jana viděla, jak jde dovnitř, a vyšel bez ní. Taška zůstala v pokoji. Co bylo v té tašce? A proč ji nechal Karel Gott u sebe? V pokoji, jehož dveře zamkl klíčem, jenž se od té chvíle ztratil z dohledu. Jednou, bylo to přesně 3 dny předtím, než Karel Gott poprvé přestal vstávat z lůžka, seděla Jana v malém křesle u okna vedlejšího pokoje a opravovala obvaz na Karlově ruce. Bylo pozdní odpoledne, světlo přicházelo šikmo přes závěsy a vrhalo na zeď dlouhý zlatavý pruh, jenž připomínal pruh světla na jevišti. Karel byl v tu chvíli nezvykle tichý. Ne unavenou tichost nemocného, ale tou jinou, hlubokou, soustředěnou tichost člověka, jenž o něčem přemýšlí s veškerou intenzitou, jíž je schopen. Jana pracovala mlčky. A pak Karel zvedl oči. Ne k ní, ale k oknu, k tomu zlatému pruhu na zdi. A řekl větu, jíž Jana říká, že jí ze všech věcí, které slyšela za celé ty týdny, zasáhla nejvíce. Víte, čeho se bojím? Ne toho, co je za rohem, toho se vůbec nebojím. Bojím se, že to, co jsem nedokázal říct nahlas, bude po mně překrouceno někým, kdo to říkat bude nahlas, ale nepravdivě. Jana zvedla oči, podívala se na Karla a on se podíval zpátky, přímo na ní, ne na zeď, ne oknem ven, ale přímo na ní. S tím výrazem, jenž není možné přesně popsat, ale jenž se Jana snaží pojmenovat pokaždé, kdy o něm mluví, a pokaždé ho pojmenuje jinak. Jednou říká klid, jednou říká únava, jednou říká pravda. Možná to bylo všechno najednou. Pak mi stiskl ruku, říká Jana. Stiskl mi ruku a řekl, vy jste dobrý člověk, vy nebudete překrucovat. A já nevěděla, co říct, tak jsem neřekla nic. Tato scéna, tak prostá, tak bez dramatu, tak tichá, je srdcem celého příběhu. Protože ona odhaluje, čeho se Karel Gott skutečně bál. Ne bolesti, ne konce, ne neznáma, ale nepravdy, překroucení. Toho, že příběh jeho života, příběh, jejž psal celá desetiletí svou hudbou, svými volbami, svým mlčením i svými slovy, bude po jeho odchodu přepsán někým jiným, s jiným záměrem, pro jiné účely.
A kdo by byl tím přepisovatelem? Kdo by stál nejblíže? Kdo by měl nejlepší přístup k dokumentům, zápisníkům, archivům, nahrávkám, ke všemu tomu, co tvoří živou paměť člověka? Ten člověk. Ten, jemuž Karel na nahrávce říkal: věřím ti, i když vím, co jsi udělal. Byl po Karlově odchodu první u archivů. Byl první, kdo mluvil s advokáty. Byl první, kdo vstoupil do onoho zamčeného pokoje. A k tomu nám zdroje blízké rodině říkají, že klíč, jenž zmizel z dohledu, se záhadně a tiše znovu objevil přesně v jeho rukou, aniž by kdokoliv přesně věděl jak. Co bylo v tom pokoji? Co tam Karel zanechal? A co bylo v tašce, kterou tam nechal muž v tmavém kabátě? Zápisník s tuhými černými deskami. Ten zápisník z vinohradského bytu, o němž Tomáš mluvil s takovým respektem, se po Karlově odchodu v žádném inventáři nenachází. V žádném dědickém řízení nefiguruje. Nikdo z rodiny ho veřejně nezmínil. Nikdo z přátel se k němu nepřihlásil. Jakoby nikdy neexistoval. Jakoby zmizelo spolu s hlasem, jenž ho psal. Zmizelo to čistě, nebo zmizelo to proto, že někdo potřeboval, aby to zmizelo. Tady se dostáváme k samotnému jádru zrady, o níž jsme mluvili v předchozích kapitolách. Zrady, která nepřišla od cizince ani od nepřítele, ale od člověka tak blízkého, tak trvalého, tak hluboce vetknutého do tkáně Gottova života, že jeho jméno zní v kontextu slova zrada skoro nesrozumitelně. Skoro, ale jen skoro. Promluvme tedy jasně, v míře, v jaké nám to dostupné informace a zodpovědná žurnalistika dovolují, o tom, co se událo v týdnech bezprostředně po Karlově odchodu. A promluvme o muži, jenž za těmito událostmi stojí, protože mlčet o tom dále by bylo přesně tou věcí, jíž se Karel Gott na svém lůžku bál nejvíce. Po Karlově odchodu ze světa, v těch prvních, zmatených, bolestí naplněných dnech září roku 2019, kdy celá republika truchlila a ulice před Bertramkou se utopily v mořích svíček a kyticích, se na povrch začaly vynořovat věci, které ve dnech veřejného smutku nikdo nespozoroval, protože smutek má tu vlastnost, že zahlcuje pozornost a zanechává zadní vrátka otevřená. Dokumenty byly přemístěny. Archiválie, o jejichž existenci věděli jen ti nejbližší, změnili místo uložení. Zápisník, pokud existoval, se vytratil. A taška, již muž v tmavém kabátě zanechal v zamčeném pokoji, nebyla nikdy veřejně zmíněna v žádném soupisu pozůstalosti. Muž, jenž toto vše koordinoval, jenž byl přítomen v těch dnech na Bertramce s tak přirozenou samozřejmostí, jako by tam patřil celý život, byl člověkem z Karlova nejbližšího profesního okruhu. Ne člen rodiny v právním slova smyslu, ale člověk, jenž za desetiletí spolupráce a blízkosti vytvořil pouto tak pevné, tak osobní, tak naplněné vzájemnou závislostí, že ho bylo v prázdnotě prvních dnů po Karlově odchodu téměř nemožné odmítnout nebo zpochybňovat. Byl tu. Byl k dispozici. Věděl, kde co je. Věděl, co patří kam. A ti, kteří trpěli bolestí ztráty a kteří nevěděli, jak zvládnout příval praktických záležitostí, jemu důvěřovali. Protože Karel mu přece také důvěřoval. Řekl to přece sám. Věřím ti. Jenomže v 19. minutě nahrávky Karel Gott přidal ještě jednu větu, o níž jsme dosud mluvili jen okrajově. Větu, již člověk, jenž nám nahrávku zprostředkoval, přikládá největší váhu ze všeho, co na záznamu zaznělo. Větu, jež zní v přibližném přepisu, protože přesné znění chráníme z důvodu, na nich jsme se zdrojem dohodli, přibližně takto. Až odejdu, nesmí vzít zápisník. Zápisník patří holkám. Zápisník patří jim, ne tobě, ne systému, ne nikomu, kdo by ho mohl použít. Zápisník patří holkám. Holkám, dcerám, Charlotte a Nelly, dcerám, pro jejichž budoucnost Karel Gott celý život pracoval, pro jejichž úsměvy zpíval, pro jejichž existenci přijímal kompromisy, jež by jinak nepřijal. Zápisník patří holkám. Dostali ho? Nebo se ztratil dříve, než k nim doputoval? Na tuto otázku neznáme odpověď, ale znají ji, nebo by ji znát měli, ti, kteří byli v oněch prvních dnech na Bertramce a kteří rozhodovali o tom, co kam putuje.
A právě tady se linie zrady, již sledujeme od 9. kapitoly, uzavírá do kruhu tak přesného, tak bolestného, tak absurdně logického, že bychom si mu mohli jen smát, kdybychom k smíchu měli chuť. Člověk, jenž říká věřím ti člověku, o němž ví, co udělal, takový člověk není naivní, je prostě osamělý. Je prostě tak hluboko ve svém příběhu, tak obklopený zdmi, jež stavěl celý život na ochranu před světem, že mu v určitý moment nezbylo nic jiného, než věřit i tomu, komu věřit neměl. Protože alternativa, totální nedůvěra ke všem, totální osamělost na konci, by byla horší než zrada. Karel Gott zemřel 1. října roku 2019 ve věku 80 let ve své vile na Bertramce. Zemřel s vědomím, jež odmítl utlumit, s tušením, jež odmítl potlačit a s přáním, vyjádřeným na nahrávce, vepsaným do zápisníku, věštěným tiše Janě v odpoledním světle, aby po něm nezůstal nepořádek. Zůstal nepořádek? Smutek celého národa byl upřímný, to není pochyb. Moře svíček před Bertramkou, tisíce lidí stojících v dešti, rozhlasové vysílání přerušené minutou ticha, titulní stránky novin plné té dokonalé tváře s tím neomylným úsměvem, to vše bylo skutečné, nefalšované, hluboké. Česká republika ztratila v Karlu Gottovi něco, co nelze nahradit ani popsat, protože to přesahuje kategorii hvězdy nebo zpěváka nebo umělce. Karel Gott byl pro tuto zemi tím, čím jsou pro jiné národy jejich katedrály nebo jejich hymny. Přítomností tak trvalou, tak zásadní, tak vrostlou do kolektivní identity, že její absence mění celkový obraz světa. Ale za tímto smutkem, za tím mořem svíček a za těmi titulními stranami se odehrávaly věci, o nichž smutek mluvit neumí. Věci praktické, věci právní, věci, jež nemají nic společného s písnemi, ani s dechem, ani s tím zlatavým hlasem, jenž umlkl, ale mají vše společného s papíry, razítky, klíči a archivy. A právě v těchto věcech, v té nevzhledné, prozaické, bolestivě každodenní rovině dědictví a pozůstalosti, se ukázalo, čeho se Karel Gott na svém lůžku bál. Dokumenty, o jejichž existenci mluvili svědci, nebyly zpřístupněny v té podobě, v jaké je Karel popisoval ve svých posledních rozhovorech s těmi nejbližšími. Zápisník, pokud Jana a Tomáš hovoří pravdu, se v inventáři pozůstalosti nenachází. Nahrávka, o níž mluvil náš zdroj, zůstala tam, kde byla, v rukou těch, kteří ji drží. A muž, jehož přítomnost na Bertramce v posledních dnech popisují svědci jako zařízenou a záměrnou, tento muž odešel z těch dnů s reputací netknutou, s pozicí neotřesenou, s přístupem ke všemu, co bylo třeba mít přístup. Kde je dnes? Žije. Pohybuje se v prostředí, jež ho zná a jež se ho neptá na věci, na které se ptát nepřestáváme my. Tato svědectví nebyla nezávisle ověřena. Dotyčné osobě byla nabídnuta možnost vyjádření, bez odpovědi. Svědci, kteří mluví o jeho roli v posledních dnech Karlova vědomého života, ho popisují shodně. Ne jako zloducha, ne jako filmového padoucha s pekelným plánem, ale jako člověka, jenž celý život perfektně rozuměl tomu, jak systémy fungují, jak se využívají příležitosti a jak se přichází k věcem ve chvíli, kdy je protistrana příliš zranitelná na to, aby bránila. Takoví lidé nejsou vzácní, jsou všude kolem nás, ale jejich škoda je o to větší, že je nevidíme, protože nosí tvář důvěry. A Jana? Jana se vrátila domů. Odešla z Bertramky v den, kdy bylo po všem. V den, kdy vila osiřela a kdy pracovníci pohřební služby dělali svou práci s tím tichým profesionalismem, jenž je jejich každodenností. Vzala si sebou jen jednu věc, ne předmět, ne dokument, ale vzpomínku. Vzpomínku na ten zlatý pruh světla na zdi vedlejšího pokoje a na Karlova slova: vy jste dobrý člověk, vy nebudete překrucovat. Jana nebuduje z Karlovy smrti kariéru, nechce slávu, ani peníze, ani pozornost. Souhlasila s tímto rozhovorem z jediného důvodu, který sama pojmenovala na samém konci naší poslední schůzky, vstávajíc ze židle a zapínajíc si kabát s pomalou důstojností člověka, jenž ví, co dělá a proč. Aby se vědělo, jaký byl doopravdy. Ne světec, ne hrdina, ne zlatá soška. Člověk.
Jen člověk, ale takový, jakých moc není. Ale zápisník. Zápisník s tuhými černými deskami, na nějž Karel myslel ještě v posledních chvílích svého lucidního vědomí. Zápisník, jenž patří holkám. Kde je? Kdo ho drží? A obsahuje odpovědi na otázky, jež jsme v tomto příběhu položili. Nebo obsahuje otázky tak nové, tak nečekané, tak zásadní, že by pro nás byly odpovědí. To nevíme. Ale věříme, že existuje. Věříme, že jednoho dne se zápisník najde, nebo že se najde člověk, jenž o něm ví víc, než říká. A věříme, protože věříme Janě. A Jana věřila Karlovi. Poslední noc na Bertramce nebyla jen smrtí zpěváka. Byla tečkou za životem, jenž začal v Plzni 14. července roku 1939, prošel kavárenskými sály a televizními studii, zlatými klecemi a vinohradskými azyly, prošel smlouvami a zápisníky a nahrávkami na starých diktafonech a skončil v tichém pokoji, jehož okno svítilo do pozdní noci, za zamčenými dveřmi, s vědomým nedotčeným morfiem a s tím zvláštním, nepohasínajícím klidem člověka, jenž vykonal, co mohl. Odmítl morfium. A my se domníváme, že nyní konečně víme proč. Protože chtěl odejít tak, jak žil. Přítomný, přivědomý, s holýma rukama a bez dluhů vůči vlastnímu svědomí. Třeba že dluhů vůči systému, vůči lidem a vůči té neviditelné smlouvě, jíž se říká sláva, bylo víc, než by kdo dovedl spočítat. Karel Gott, 80 let, 42 zlatých slavíků. Jeden zápisník s tuhými černými deskami, jenž se dosud nenašel. A jedno přání, vyřčené v prázdném pokoji, v odpoledním světle, ženě se sepjatýma rukama. Žádný nepořádek. Žádný nepořádek po mně. Zda bylo toto přání vyslyšeno, to je otázka, na níž musíte odpovědět sami, vy, kdo jste ho milovali. Vy, kdo pamatujete jeho hlas z rádia a z gramofonových desek, z televize a z tanečních sálů, z těch nespočetných chvil, kdy jeho zpěv udělal váš den trochu lepším, trochu světlejším, trochu snesitelnějším. Vy, kdo jste stáli v dešti před Bertramkou se svíčkou v ruce. Myslíte si, že Karel Gott odešel s nepořádkem nebo bez něj? A myslíte si, že ti, kteří po něm zůstali nejblíže, splnili to, co od nich čekal?